V poslední době odešly nebo odcházejí od policie z celé České republiky stovky až tisíce policistů. V našem regionu tomu tak není. Zde se začátkem roku opustilo zaměstnání pouze 11 policistů. V loňském roce přišlo Orlicko-Ústecké okresní ředitelství, pod které spadají všechna místní policejní oddělení v našem regionu, pouze o 11 policistů. Někteří podali výpověď, dosáhli důchodového věku nebo byli přeřazeni v rámci policie na jiná pracoviště. To dokazuje, že hromadný odchod lidí od policie, který zažívají ostatní regiony, se našeho netýká. Naopak v letošním roce se začaly počty policistů pomalu dorovnávat příchodem nových lidí. K 1. lednu na náš okres nastoupilo 5 nových policistů a 3 policisté byli přiřazeni z oddělení z referátu cizinecké policie z Dolní Lipky. Tito policisté posílí jak dopravní inspektorát, tak i jednotlivá obvodní oddělení. I přesto má v současné době podle tiskové mluvčí okresní ředitelství policie v Ústí nad Orlicí podstav. V našem regionu chybí více jak 10 policistů. Tento stav by mohl přinášet problémy. Služba je na našem okrese řádně zajištěna. Ten podstav policistů musí nahradit policisté, kteří v současné době slouží. Policisté se při své práci neobejdou bez techniky. Proto byl přijat specialista komunikačních technologií, kterým se stal Jarmil Chládek. K rozhodnutí nastoupit právě k policii jej vedly určité důvody. Myslím si, že to oddělení, že to je stabilní a silné místo. Nejen co týká nějakých těch personálních východ. Nové policisty čeká nejprve dlouhodobé školení. 9 měsíců budou chodit do školy, projdou praxí a teprve poté začnou naplno pracovat. Po získání potřebných zkušeností se ukáže, kam budou nakonec zařazeni. To určení je dané nástupem nového policisty, protože téměř všichni noví policisté, pokud se nejedná o specialisty, nastupují na jednotlivá obvodní oddělení nebo přímo na dopravní inspektorát. Policie v Orlicko-Ústeckém regionu sice pracuje bez potřebného počtu zaměstnanců, ale není na tom zas tak špatně jako ostatní regiony v rámci republiky. Naopak nástupem nových lidí a zahájením kampaně s nabídkou práce u policie by se situace měla vylepšit. Jiřina Hiláková, OIK TV.